Dobrý večer, vážení a milí přátelé, srdečně vás zdravím a vítám vás na třetí pokračování hudebně soutěžního seriálu Zpívá celá rodina. Řekl jsem dobrý večer, měl bych říct si také dobrý den pro ty diváky, kteří eventuálně sledují náš pořad při jeho opakování. Po posledním našem pořadu vysílaném 22. srpna jsme od vás dostali 2400 dopisů. Tedy trošku přeháním, promiňte mi, to bylo jich 2375. 25 jich možná ještě přijde. Všechny vaše dopisy, téměř všechny, obsahovaly buď přihlášky, anebo přihlášky a tipy na nejsympatičtějšího soutěžícího z toho druhého večera. My jsme počítali, týden jsme počítali ty hlasy vašich sympatií. Mnozí kolegové v redakci nám brigádnicky vypomohli, jinak bychom to snad počítali ještě teď. A zjistili jsme tyto výsledky na prvních čtyřech místech. Já vím, že je zbytečné vám připomínat tváře těch soutěžících z minulého pořadu, ale protože si většina diváků o to vysloveně psala, tak vám připomeneme alespoň fotografiemi tyto čtyři ženy, protože na prvních čtyřech místech se umístily ženy. Na čtvrtém místě s počtem 89 bodů se umístila Anna Musilová, která zpívala písničku Ach, synku, synku. Na třetím místě s počtem 163 hlasy se umístila Ivana Čtvrtečková, která zpívala Glinkovu píseň Severní hvězda. Na druhém místě se umístila počtem 239 hlasů 19-letá učitelka z mateřské školy v Krnově Věra Chovancová, která zpívala písničku Ivana Kotrče Měj mě rád. A zpívala ji, jak si jistě pamatujete, především pro svého manžela na vojně. Na prvním místě, ovšem s fantastickým počtem hlasů 1416, se umístila pracovnice JZD Elvíra Musilová, která zpívala písničku... Rudolfa Lampa, Když jsem byla svobodná. Posíláme srdečný pozdrav do Hertic Životic na Opavsku Elvíře Musilové s naším srdečným blahopřáním. Konec konců obecenstvo tady v sále tělovýchovné jednoty Tatran v Kostelci nad Černými lesy gratulovalo, abych tak řekl, vlastnoručně. No a teď dovolte mi, abych přešel k dnešnímu pořadu. Jste se všichni už napjati, jaké tři rodiny vyslali svá soutěžní družstva do našeho třetího pořadu. Dovolte mi, abych vám představil především naši odbornou porotu. Je až na předsedu Zbrusu Nová. Já bych jí ze srdce přál, aby se zhostila svého úkolu tak dobře, jako ta poslední, proti které ku podivu nepřišly z řad našich diváků vůbec žádné námitky. Dovolte, já začnu tady u kraje. Dirigent tanečního orchestru Československého rozhlasu Josef Vobruba. Vedle něho, pokud jste ho někdo nepoznal, sedí populární zpěvák, baritonista Rudolf Cortés. Předsedou poroty je, stejně jako posledně, kdy se tolik osvědčil, zasloužilý umělec Karel Vacek. Jedinou ženou v porotě je zpěvačka Irena Číšková. A tam na křídle, na kraji, sedí slovenský skladatel populární hudby Pavol Zelenaj. Tady za mnou ti muži s jednou ženou, to je samozřejmě orchestr Václava Hybše. Orchestr Václava Hybše je, jak se zdá, připraven. Porota je nedočkavá, vy jste všichni zvědaví. A tak se pustíme rovnou k věci. Patronem prvního soutěžního družstva je populární zpěvák Pavol Hamel, který k nám přiletěl z Bratislavy a přivede družstvo rodiny Malých ze Zadní Třebáně. Pavol Hamel!
Nejdříve docela stručné představení Cecilie Malá babička. Milan Malý syn. Marie Malá, Milana Malého manželka. A jejich dceruška Marcela Malá. Pavol Hamel, vítám vás. Pavle, buďte tak laskav, odveďte tři soutěžící, jak už to bývá zvykem, k jejich stolečku, ke stolečku číslo 1. A tady prosím, Cecílie Malá, babička, bude začínat, už je to skoro tradice, že senior družstva začíná. Já vás pěkně vítám u nás. Já bych se vás nejradši zeptal, kolik je vám let, ale já vím, že vůči ženě je to nezdvořilé. Naopak, já se s tím chlubím, protože jsem 72letá ještě hezká babička. Kdybych vám řekl, že by vám ta léta nikdo nehádal, je to taková lichotka na snadě, že? Ale já to myslím úplně poctivě a myslím, že i obecenstvo dokázalo svým potleskem, že ani vám ono nehádá těch 2,70. Ono je vám asi 1,70 pryč. Ne, dva, mě bylo 1. září, prosím. Dobře, dva. Vy to musíte vědět lépe, samozřejmě. Vy bydlíte v Zadní Třebáni, ano. To je taková malá obec, která patří do rekreační oblasti pražské. V Zadní Třebáni žijete v domku, že? Ve vile pěkný. V pěkný vile. A máte tam samozřejmě pěknou zahradu. No, trošku zarostlou, ale pěknou. No tak. Pěkná babička musí mít pěknou zahradu. Pěstujete nějaké zvířectvo? Zvířectva mnoho. Ano, jaké? Husy, kachny, slepice, králíky, liliputky, psa mám a kočku. Na co máte psa? Na hlídání? Ano. A pro radost. A pro radost. Většího nějakého? No, takového voříška, ale tak rozkošního. No a na zahrádce říkáte, že máte zarostlou, vy nesázíte květiny? Ale sázíme, to máme kousek hezký. Já jsem o vás slyšel, že víc než květiny sázíte prý sportku a matesa, je to pravda? To ano. Sázíte a s jakým úspěchem? No, s bídným. Ve sportce někdy tu čtvrtou a v matesu jsem jednou vyhrála, co existuje, 80 korun. No, taky jsou to peníze. No jsou, no, když hod někdy nevyhraju, jakože ne, častěji, tak si říkám, co, jaká škoda. Budeme mít o to hezčí hrady a zámky. Zaspíváte nám, jak samozřejmě vím, písničku z dílny Eduarda Basse, spisovatele, autora Cirku Humberto a doktora Jiřího Červeného, zakladatele Červené sedmi. Písničku, která se jmenuje... Písnička z mládí. Písnička z mládí. Zpívá Cecílie Malá. Tiše třpití v tmách. Sklenula nade mnou, zlato hvězd se tiše třpití v tmách, za městečkem voní, vůní tajemnou, pokosený jetel na lukách, z rady oken zář se line v temnotu, i my vidí němých stínů chvat. Mládenci i dívky přišli v sobotu na zámeckou večer tancovat.
zpívala nám Cecilie Malá. To, že začala dvakrát, to jí rozhodně nijak neublíží ani u poroty, protože porota dobře ví, že všichni, kdo tu zpívají v této soutěži, jsou amatéři, kteří většinou stojí vůbec poprvé před mikrofonem, natož pak před kamerami a samozřejmě i před profesionálním orchestrem. Děkujeme Cecilii Malé a prosíme porotu, aby zhodnotila zpěv. 5x3 ve vzácné schodě, 15 bodů pro Cecilii Malou. Blahopřeju. A je tady její syn Milan Malý, svěží čtyřicátník. A tři k tomu. No dobře, no tak to jsou 3 roky sem, 3 roky tam. Milan Malý pracuje jako svařeč ve výzkumném ústavu tukového průmyslu v Praze v Michli. Říkám to správně? Ano. To znamená, že z té zadní Třebáně, kde rovněž bydlíte, dojíždíte vlakem. Směl bych se vás zeptat, jaké máte koníčky kromě zpěvu? No tak trochu rybaření. Ano. Pokud to bere na Berounce, jinam nejezdím dál. No a potom... Letos nebrali moc ryby, co? Vůbec nebrali. Že jste byl o sardinkách. Ano. No a potom... Ryby jsou nevypočítatelné někdy. A znáte to, jak byli ti dva, to je z rybářské latiny, tedy jak byli ti dva kamarádi, ten jeden chodil na místo, které tomu druhému tajil. A ten si ho jednou vyčíhal, sedl si vedle něho a ten kamarád tahal jednoho kapra za druhým a ten tomu neťukla ryba dost vůbec, víte, splávek se nehnul a tak on druhý den si přivstal a honem na to místo, kde seděl ten jeho kamarád a on s ním předchozí den a hned samozřejmě to tam hodil a teď hodina nic, 2 hodiny nic, 3 hodiny nic. Já to zkrátím, normálně to říkám 7 hodin, víte. A najednou se vám vynoří kapří hlava z vln a ten kapr povídá, váš kolega nepřijde dneska. To jen tak úplně mimochodem. Takže jste rybář, kromě toho fandíte nějakému sportu? No tak trochu fandím Slavii, protože byla vždycky tak jako... Tak ne sportu, ale Slavii. Já jsem fotbal nikdy nehrál. No takže fandíte Slávy. Vy budete zpívat písničku Zdálo se mi má panenko. Máte sny? Sám taky? Často? Zdá se vám o Slávy? No když šla do druhé ligy, tak určitě. Tak. Ano. Milan Malý zaspívá národní písničku. Zdálo se mi má panenko.
Prosím porotu, aby vynesla svůj ortel. 7, 10, 14, 18 bodů, jestli se nemýlím, 18 bodů pro Milana Malého. Dobrý večer, ještě jednou srdečně vás vítám. Děkuji. Manželka Milana Malého, který právě dospíval o tom, že se mu zdálo. To už asi bylo dávno, ale... No jistě, ale zdálo se mu určitě o vás, když jste spolu chodili. Marie Malá je zaměstnána v Zadní Třebáni. Ano, jako osobní pokladní. V takový nepatrný staničce, kterou vede náčelnice. Náčelnice, takže vy jste přímo ženské nádraží. Skoro. No to je, a to je, ta náčelnice tam byla jaksi tam vyslána v rámci Mezinárodního roku ženy, nebo už tam byla dřív? A věříte, že ano? Skutečně tehle rok tam takže byla... v zadní třebáni to vyšlo. Prosím vás, když prodáváte tak ty jízdenky, vy prodáváte jízdenku taky manželovi, ne, když jezdí do práce do Prahy? No tak jemu ji neprodávám, protože on mi ji nikdy nezaplatí. No počkejte, jak to? On si kupuje jízdenku na dluh? Ten je tak spolehnutý na mě, že já mu ji musím připravit na stůl. On ji jenom v pondělí ráno schrábne ze stolu a jede. No, ale tak. Korunu od něj nikdy nevidím. Upřímně řečeno, když má to štěstí, že má ženu pokladní na nádraží, no tak proč by toho nevyužil trošku? Ale já si myslím, že to nebude tak zlé. Zaspíváte nám písničku, ale samozřejmě než ji zaspíváte, rád bych přece jenom slyšel z té vaší praxe, jak dlouho tam prodáváte ty jízdenky? 12 roků. 12 roků, tak se tam jistě zažila spoustu zajímavých historek, ne? No tak leco se tam stane. Třeba no. Na Silvestra, já nevím, jestli sloužíte na Silvestra taky. Jistě, na Silvestra nebo na Štědrý den, to aha. Se střídáme s kolegyní, když na mě jeden rok vyjde Štědrý den, kolegyně má Silvestra, druhý a naopak, příští rok ano, je tomu ano. Zase. A co je lepší tedy sloužit na nádraží, na Silvestra nebo na Štědrý den? No tak na Silvestra rozhodně ne, protože to je spojený s měsíční uzávěrkou, tak to je moc práce. To ještě ke všemu, jo, tohleto, aha. Ale takže je to lepší na Štědrý den? Na ten Štědrý den, protože je taková zvláštní pohoda. Lidi jsou k sobě. Mezi tím kolektivem ano. Pracovním i lidi jsou k sobě takový lepší. Ano, no jsou k sobě hezký takový vztah. Jací by měli být po celý rok v podstatě. No a žádnou veselou příhodu jste nezažila? Vůbec, no, nemyslím tak. Jenom v pokladně, ale vůbec na nádraží. Zrovna třeba na Silvestra, jistě jste několikrát, nejméně pětkrát jste sloužila na Silvestra. No tak nemusí to být ani na Silvestra, ale stane se, že přijde cestující k pokladně v Zadní Třebani, přijde k okýnku a říká, Zadní Třebaň. Jako já to se chvíli zarazím. Ano. Paní pokladní, prosím, Zadní Třebaň. Já říkám, prosím vás, nemohl byste si to vybrat někam jinam? No jo. To jsou pravděpodobně takový stálí cestující, kteří jezdí ze Smíchova do Zadní Třebáně a nevědí hned přesně v tu chvíli, kde jsou. Jestli jedou do Zadní Třebáně nebo na Smíchov. A jestli mě poslouchají, tak jistě každý z nich si to uvědomí. No jistě, ale doufám, že budou dále říkat Zadní Třebáň, protože legrace není nikdy dost. Já jsem si myslel, že jste náhodou nezažila, to se stalo, myslím, v Třebáni na Silvestra ti dva takový dost už povznesený náladě, jak šli možná, po těch kolejích. Možná, že jsem neměla zrovna službu. A ten jeden povídal, ty schody jsou strašně daleko od sebe, a ten druhý povídá, to by mě tak nevadilo, jako to nízký zábradlí. Já vás nebudu zdržovat. Zaspíváte nám písničku, řekněte si to sama. Vzpomínku na Zbiroh od Václava Vačkáře. Mimochodem Václav Vačkář, čestný občan Zbiroha. Vzpomínka na Zbiroh zpívá Marie Malá. Dítě drahé měl, v jasně mluvil.
sladká ta hlakna. V dálku vzpomínka táhne po letech, jak naši lásku spálil mrazu dech. Zlý osud nás tak záhy rozloučil, na pomátku suchý kvíteček jen mi zbyl. Palčivou v oku já teď slzu mám, krásný byl to sen, stále ještě vzpomínám. Marie Malá zpívala, porota pozorně naslouchala a teď oboduje výkon. Vzpomínku na sběroch. 8, 11, 14, 17 bodů pro Marii Malou. A je tu malá Marcela. Dobrý večer, Marcelko. Tedy ne malá vzrůstem, na 13 let je akorát. Ale jmenuje se Marcela Malá. Zpíváš ráda? Ano, zpívám velmi ráda. No toho důkazem je to, že jsi tady. A máš ještě nějaké jiné záliby, koníčky, do které chodíš třídy? Teďka chodím do 8. třídy. Do 8. třídy. Základní 9. školy v Řevnicích. V Řevnicích. To je daleko ze zadní Třebáně? No jsou to 2 kilometry, asi 4 minuty vlakem. Takže se taky zdravíš s maminkou na nádraží občas, viď? Ano. Ano. No a ty koníčky nějaké máš? Ráda hraju na klavír a potom chodím na houby. Na houby chodíš, ano? A znáš houby? No, docela ano. Ty je ráda sbíráš, a nebo je taky ráda jíš? Obojí. Obojí? A umíš je taky udělat? No, snad bych to svedla. Svedla, jo? No teď musíš ovšem svést tu písničku, co nám zaspíváš? Zaspívám vám písničku Bedřicha Smetany Má hvězda. Tak prosím, Marcela Malá. Na lávce se dávám vedle
dospívala. Dospívala Marcela Malá, prosím porotu, aby se ujala své práce. 9, 13, 18, 23 body. Gratuluju. U mikrofonu vítám patrona prvního soutěžního družstva Pavola Hamela. Pavle, dobrý večer. Ještě jednou jsme si ruku nepodali. Samozřejmě vaším prvním úkolem bude zaspívat písničku. Bude to písnička vaše, to snad mohu prozradit. Jenom bych se chtěl ještě zeptat, vy jste už někdy zpíval s orchestrem Václava Hybše? To ještě ne. Takže to bude vlastně premiéra, první setkání. Dá se povedat celosvětová. Celosvětová premiéra. A jak se jmenuje ta vaše písnička? Pěseň Učitelka tance. Prosím. Oco oblek běle manžety, vreckové som dostal od tety. Učitelka tance je můj sen, pred ňou pod nohami strácam zem. Má ľahký krok a má štíhly driek, smutné oči farby fialiek. Opája ma vôňou Chanel 5, len pre nás hudba musí znieť. Učiteľka tanca ma naučí, ako dá mi držať náručí. Nám postačí len málo slov, keď sa v rytme tanga vznášam s ňou. Lokálom už tango tiché znie, tango to je lásky vyznanie. Klavirista hrá dnes iba nám, zrazu cítim, že sa červenám. Učiteľka tanca je môj sen, s ňou sa celkom ináč krúti zem. Má ľahký krok a má štíhly driek, smutné oči farby fialiek. Učiteľka tanca ma naučí, ako dá mi držať náručí. Nám postačí len málo slov, keď sa v rytme tanga vznášam s ňou. Jara, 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 jara. Ještě mi, Pavle, nesmíte utéci, protože pro vás mám ještě jednu práci, jeden úkol. Tady je asistentka a v této brašně vypadáte jak poštovní doručovatelka se samým inkasem. To tady jsou dopisy našich diváků a je na vás, abyste vylosoval prvního výherce naší ankety, prvního diváka, kterému pošleme gramofonovou desku. Nedívejte se, šáhněte hluboko, zamíchejte trošku, pokud to lze. Abyste mi to nezmačkal, zase moc to bych nepřečet. No, ono se to stejně bude číst špatně. Šmurová asistentka prohlédne. Šmurová. Doufejme, že to čtu správně, to strašně malinké písmo. L. Šmurová Mánesova, 1664 Sokolov. Jestli jsem to jméno spletl, tak se na mě, prosím vás, nezlobte. Národní podnik Suprafon věnuje gramofonovou desku mistři české hudby. Tato deska poputuje do Sokolova. Děkuju. Vám taky děkuju. Nashledanou. A já tu mám první součet, vážení přátelé, součet prvního soutěžního družstva. Získalo 73 body. Blahopřeji. Potlesk, který slyšíte vy doma u obrazovek, vyluzuje jako vždycky obecenstvo. Samozřejmě jako minule i předminule jsme si dneska opět pozvali sem do Kostelce na Černými lesy zástupce pracující dvou
podniků, dvou výrobních závodů. Dovolte mi teď, abych je přivítal jaksi osobně, abych je představil. Tak tady na této straně publika sedí zaměstnanci národního podniku Aerovodochody. Proto mám taky tenhle krásný modílek, který soudruzi z Aerovodochody přivezli pro nás jako takovou malou vzpomínku na naše dnešní setkání. Moc jmenuju, děkuju jménem, jmenuju, co to povídám moc, děkuju. Člověk by si měl říct vždycky všechno na nečisto napřed, ale ono by to zdržovalo. Děkuju jménem Československé televize, hlavní redakce zábavních pořadů. Národní podnik Aerovodochody, jehož pracovníky tady mezi sebou vítáme, je podnik, který úspěšně navazuje od 53. roku na slavnou tradici našeho leteckého průmyslu. Původně vyráběl licenci ty proslulé sovětské MIGy, později letadlo velice známé, proudový cvičný letoun L-29 Delfín, kterým si získal věhlas i v ostatních socialistických zemích. No a naposledy vyvinul další letadlo československé konstrukce i výroby L-39 Albatros. A to je právě tady tohleto letadlo. Samozřejmě oni ho dělají větší normálně, že jo? Tohle co je jenom model. V závodě Aerovodochody pracuje 15 brigád socialistické práce. A já jsem velice rád, že mohu tady právě celou jednu brigádu socialistické práce přivítat. Vítám vás srdečně. Tady pokud jde o druhou část publika, tak je ten model už samozřejmě jaksi nepatřičný. Teď bych měl mít v rukou něco úplně jiného. Jsou to pracovníci jednotného zemědělského družstva Podyjí se sídlem v Novém Šaldorfu, pošta Oblekovice, říkám to správně, u Znojma. Je to sloučené družstvo, které výborně hospodaří na 2000 hektarech. Specializuje se na vinou révu na 160 hektarech a na zeleninu na 220 hektarech. Přivezli se, ano, děkuju vám. Přivezli sebou na ukázku petržel prý, aby nám tenhle pořád dlouho vydržel. A teď prosím patrona druhého soutěžního družstva, kterým je populární zpěvačka populárních písní Markéta Jonová, aby přivedla své družstvo, to jest rodinu Nohovu z Plzně. Zase stručné představení úvodem Václav Noha, otec. Lenka Nohová, jeho dcera. Kristýna Nohová, babička. A Pavel Noha, syn a vnuk samozřejmě. Kdo bude začínat, jak jste se dohodli? Vy. Takže ostatní, Markéto, budete tak laskavá. Ke stolečku zase číslo 2. Já bych vás obešel takhle, jestli dovolíte. Václav Noha pracuje, jak se říká, ve Škodovce. Ano. Jako vedoucí prototypové dílny, říkám to správně. Ano, přesně. Kromě toho jste, jak o vás víme, bývalý aktivní fotbalista, tedy aktivní závodní přímo. Nyní hrajete fotbal už jenom rekreačně. Ano. Vy bydlíte přímo v Plzni? Bydlím v Plzni, v Doubravce. Doubravka, to je čtvrt nějaká taková nová? Taková čtvrt novější, zatím největší, ale bude největší Lochotín. No, a ta Doubravka je hezká, ale ne? No, jde to, no. Hezká. Líbí se mi to. A kde tam bydlíte přesně? Bydlím tam v Železničářské ulici. V Železničářské? Se jmenuje Železničářská, protože tam bydlí železničáři? No, asi tam chodí železničáři, chodili do práce, protože to je vedle nádraží Doubravky. Ano. Tam asi chodili do práce, to je železničářská. Aha. Já bydlím ve Švédské, tam chodí Švédové. Václav Noha, jak už jsem říkal, hrál kopanou za Lokomotivu Plzeň, za Škodovku Plzeň. On sice říká, že nijak moc, no ale kdo tu kopanou hraje moc, že jo? A Fanda samozřejmě jste zůstal. Fanda jsem, můžu to říct teda? No můžete říct cokoliv. Fandím Spartě. Spartě?
Já mám taky druhou ligu moc rád. Vy nám budete zpívat, pokud jste si to nerozmyslel, písničku Když jsem já šel kolem panské zahrady. No, já nevím, kolik je vám let? 35. No tak vy jste toho kolem panských zahrad moc nenachodil. Ale je to národní písnička, která se vám zřejmě líbí. Ano. Můžete zpívat, ano. Zpívá Václav Noha. Když jsem já šel kolem panské zahrady, zavoněl mi rozmarínek zelený. Hore, háj, dědinu, pozdravujte mu milu prajárečku moju. Hore, háj, dědinu, pozdravujte mu milu prajárečku moju. A já jsem se zahradníčka opýtal, jestli by mě rozmarínek neprodal. Hore, háj, dědinu, pozdravujte mu milu prajárečku moju. Hore, háj, dědinu, pozdravujte mu milu prajárečku moju. Když nesadil jsi, nesmíš ani vykopat, nesmíš ani švarné děvče milovat. Hore, háj, dědinu, pozdravujte mu milu prajárečku moju. Hore, háj, dědinu, pozdravujte mu milu prajárečku moju. Zpíval nám Škodovák Václav Noha a prosím porotu. Pětkrát čtyři je 20, to je velice jednoduché. A máme tady připravenou Lenku Nohovou. Nazdar, Lenko, podáš mi ruku? Třeba tuhle si chceš, to je jedno, to je od srdce. Lenka Nohová má 5 let. Krásná holčička. Co pak ti doma slíbili, když hezky zaspíváš? Panenku, ještě pro panenku oblečky. Panenku a pro panenky oblečky, no tak to je krásné. Ještě ti udělají něco dobrého k jídlu možná, viď? Ano. Třeba špenát. Co máš radši než špenát? No tak, krupičnou kaši. Krupičnou kaši, ano. Takže bude velikánský kastrol krupičné kaše. Lenka Nohová, studentka mateřské školy, nám zaspívá písničku, řekni to sama. Boleslav, Boleslav. Tak fajn. Vojenské šaty trápí srdce mé.
Prosím o bodování Lenky Nohové. 10, 13, 17, 21 bodů. U mikrofonu je Kristýna Nohová. Dobrý večer. Dobrý večer, srdečně vás vítám ještě jednou. Kristýna Nohová je v důchodu, ale řekněte nám sama, co jste dělala vlastně celý život. Tak pracovala jsem jako prodavačka 20 roků u jednoho podniku. A to v Boru u Tachova. V Boru u Tachova, to je důležité, v Boru u Tachova. V obci, která má takovou souvislost s čím? S Janem Hamrem. Ano. Tam chodil do školy, myslím, no, že? Ano, Jan Hamr tam chodil do zemědělské školy, která je tam ještě dnes. Vy jste seriál samozřejmě viděla. Viděla jsem ho dokonce dvakrát a moc se mě líbil, protože opravdu je to seriál pravdivý. No, já bych se vás ještě chtěl zeptat, jaké máte vzpomínky na to, na tu práci v potravinářském obchodě. Myslím si, že dobré i špatné, s některými zákazníky je potíž, ne? No, to je jistý. Vy jste viděl zákazníka na 100% spokojenýho, já jsem no tak viděl. Zákazníci někdy taky přijde zákazník, chce 6 rohlíků, každý zabalit zvlášť, víte? No a taky míchaný, nějaký včerejší, nějaký dnešní. Prostě zákazníci jsou vrtošiví. No ale vy, jak vím, pořád vypomáháte tam, ano, vypomáhám, v té jednotě? Ano, vypomáhám, o dovolených střídám. A jistě budete vypomáhat. Budu vypomáhat i dále. No, já bych vás prosil, abyste nám ještě řekla, co nám zaspíváte. Když se pšenka zelenala. Lidovou písničku Když se pšenka zelenala zpívá Kristýna Nohová. Když se pšenka zelenala, zjata na vršičko, Milka ráda podívala beránky k háječku. Pod jaborem se dávala nízké okřoví, kačku tam slýchávala, pokud hostem doví. Pod jaborem se dávala nízké okřoví, kačku tam slýchávala, pokud hostem doví. Miláček jí navštěvoval v té večerní době, přitom jí vždycky sliboval, že jí vezme k sobě. Kukačka víc už nekuká, miláček víc nejde. Dospívala Kristýna Nohová, porota k tomu říká, lépe řečeno ukazuje, že si zasloužila podle poroty 7, 10, 13, 16 bodů. U mikrofonu. U mikrofonu máme posledního soutěžícího tohoto družstva, Pavla Nohu. Vítám tě, Pavle. Vítám tě. Pavel Noha, kolik je ti? Je mi 11 let. 11 let, to znamená, že chodíš do 6. třídy? Ano. Je to tak? Pavel Noha chodí kromě toho samozřejmě ještě do Pionýra, učí se na harmoniku, viď? Ano. Takže v Pionýru taky můžeš dát občas něco k lepšímu. Na jakou harmoniku hraješ? Na pianovou. To je tak, jak má ty klávesy, že?
Máš ještě kromě zpěvu, hraní na harmoniku, nějakou zálibu, pravděpodobně učení, protože tatínek mi říkal, že jsi u toho nebyl, že si v loni přinesl na konci roku samé jedničky. Já ti přeju, aby ti to vydrželo. A kromě toho ještě nějakého koně máš? No tak rád zpívám, přednáším, no a sbírám propisovací tušky. Sbíráš propisovací tušky? A kolik jich máš? No tak asi 80. 80 propisovacích tužek? No to je krásná sbírka. Která je nejcennější, jak si? No tak nejvíc si vážím 6barevný a pak jsem chtěl 10barevnou. To scháněli rodiče. Co pak může existovat 10barevná propisovačka? To jsem v životě neslyšel. A prosím tě, do té sbírky zařazuješ tušku, která je nová tvarem, anebo která má jiný nápis? Tvarem a barvou. Tvar je důležitý, aha, a ještě barva. Já mám jednoho známého, totiž ten sbírá popelníky a ten zase klade důraz na nápis, víš? Kavárna Slávie a tak. Já bych ti velice rád věnoval nějakou propisovačku, ale ty, co máme my v televizi, ty už určitě máš. Takže tě poprosím o písničku. Zpíval Pavel Noha a porota sáhne. Každý po číslíčku. A je to...
Ve škole, už to můžete dát zpátky, ve škole samé jedničky, tady samé pětky. 25. U mikrofonu vítám Markétu Jonovou. Markéta bude tak laskava a zaspívá nám rovněž jednu písničku ze svého repertoáru. Bude to, jak vím, písnička úplně nová. Ano. Jak se jmenuje? Jmenuje se Poslední hračka. Že to bude něco smutného, že? Ne, naopak. No tak smutnější by byla Poslední kačka, že jo? Markéta Jonová zaspívá tedy písničku Poslední hračka. Znáte náhodou autora textu? Ano, tady jsou autoři, jo, autora textu. Autora Miloš textu, Dražil, ano. Miloš Dražil, ano. Poslední hračka. Poslední hračka. Prosím. Jen kdyby víru měl, že tam budu stát. Jenže pak přišel jeden, za mnou byl veden snem o štěstí. Moje máma ho vítala, táta byl hned kola radostí. Sám prý není bez chyby, stačí mu jen kdyby se na chtěla se vdát. Jen kdyby Já si vás podržím, abyste mě neutekla, protože musíte vylosovat dalšího výherce v naší anketě. Už je tady asistentka s tím nádherným tady zařízením a vy budete tak laskavá. Sáhnete pro jeden dopis. Nedívejte se, hodně hluboko. Hodně hluboko, tak. A už je to tady. Adresa je... Josefína. Dneska mám štěstí na takové dost nečitelné podpisy. S prominutím Josefína... Beseretijová, je to možný? Nebo... Beseretijová, ano. A tohle to je co? Líně u Plzně. No já se obávám, že adresa tak, jak ji čtu, je značně taky zdeformovaná. My to dáme grafologovi, nebo prostě odborníkovi na písmo, aby nám to přesně rozluštil. A pošleme do Líně. Neznáte to někdo u Plzně? Tamhle jsou Plzeňáci. Jo, Líně. Tak je to v pořádku. Tak ještě, aby to bylo Beseretijová. Líně, u Plzně číslo 431, posíláme gramofonovou desku s díky za dopis. Milan Drobný, věnovanou národním podnikem Suprafon. Děkuji vám, máte chvilku volno. Děkuji vám pěkně. Prosil bych konečný součet bodů pro druhou soutěžní rodinu. A je to 280 bodů. Naše soutěž samozřejmě nekončí. Populární zpěvák a konferanciér populární Vlachovky Josef Zíma přivede třetí
soutěžní družstvo jako jeho patron a je to soutěžní družstvo rodiny Žabkových a Karpeckých z Jablunkova a z Košic. Josef Zíma. Dobrý večer. Začneme tamhle na tom křídle. Robert Karpecký, vnuk. Jeho maminka Karpecká, samozřejmě, jak by se jmenovala jinak, Marie, krásné jméno, Marie Karpecká. Další člen je Otto Žabka, zase začnu tadyhle, dědeček. A Ludvík Žabka, syn. Tady je to, vážení přátelé, trochu složitější, tak abychom si to ujasnili, ty vztahy. Dědeček, jeho syn, jeho sestra, to znamená dcera zde přítomného dědečka, a jeho vnuk, čili syn maminky Karpecké. Prosil bych, aby tu zůstal Robert Karpecký, Josef Zíma odvede, ostatní má ještě chvilku volno. Mohu se ještě chvíli třást, ty se netřeseš, viď? Ty se netřeseš, ty jsi sportovec, nejsi? Musíš nahlas, aby tě bylo slyšet, víš? Až tam u vás v Košicích. Co děláš za sporty, Roberte? Hraju hokej a fotbal. No tak hraješ hokej. Počkej, kolik je ti let? Ne, 10 let. 10 let, tak se učíš hrát hokej. Ano. No, ty mluvíš česky, chodíš do slovenské školy. Ty ses narodil v Jablunkově, ne? Ne, v Třinci. V Třinci ses narodil, v Třinci. Ano. A já vím dokonce, že když ti bylo přesně 3 neděle a několik hodin, tak jste se stěhovali do Košic. Je to tak? A tam chodíš do slovenské školy? Ano. Mluvíš se mnou česky, zpívat budeš slovensky, tak co jsi Slovák, jsi Čech? Jsem Čechoslovák. Čechoslovák, ano. Máš, Roberte, nějaké sourozence? Ano, mám 2 bratry, Martina a Lumíra. A ti taky hrají hokej? Ano, ale jen ten starší, ten Martin má jenom 2 roky. Takže jo, 2 roky, no tak to. Vy jste mu sotva sehnali brusle. Ovšem, stejně se bude učit hrát hokej, až povyroste, ano. Takže jednou možná v národním mužstvu bude útok bratří Karpeckých. Takže překonáte i holíky, až budete 3. Robert Karpecký nám zaspívá písničku, jakou? U sousedou tam je rybka. U sousedou tam je rybka. Robert Karpecký. Zpíval malý Robert Karpecký, myslím, že náš mikrofon měl co dělat, aby odolal tomu silnému fondu. Co na to říká porota? Čekáme na Rudolfa Cortéze. 8, 13, 17, 21. Dobrý večer. Ludvík Žabka je trošku výjimka, když jsem říkal, soutěžní družstvo je z Jablunkova a z Košic. Nebyla to tak docela pravda. Ludvík Žabka je v Praze. Ovšem slouží, jak všichni vidíte, v základní vojenské službě. No ovšem, pokud vím, tak chcete
Praze setrvat. No, vám v Praze zůstat nadále po skončení. Ano. Tak bych se chtěl tady oženit. Dokonce oženit v Praze. Ano, a s Pražačkou. Ano, s Pražačkou. Takže budete píseň zpívat jí, jak se tady stává dobrým zvykem, ne? Dokonce, dívá se? Ano, dneska je dokonce tady v tomto sále přijela za mnou. Jo, ona je tady, ukažte mi. On se nemá ukazovat, ale dobrý večer. Jmenuje se Věrunka. Věruška se jmenuje, tak vás zdravíme, Věruško. Chcete si ho vzít vážně? Kejvá, že jo. Už si ji našla, Věrušku, i naše kamera. Je to takový živej talisman. Živej talisman, ano. Ludvíku, prosím vás pěkně, my o vás víme, že nejen zpíváte, ale taky hrajete divadlo, hrajete ochotnicky, samozřejmě i estrády, konferujete, hrajete na kytaru, povídejte taky sám chvilku. No tak snažím se taky o to, kromě těchto jaksi uměleckých oboru se zabývám taky sportem, dělám taky trochu judo, karate a karate, prosím vás, co střílíte? Z pistole. Střílíte z pistole. No já koukám, tady máte odznak třetí výkonnostní třídy. Čarostřelec, prosím, z pistole. Prosím vás, karate jste říkal, karate, vy jste to vážně zkoušel někdy? To je... No tak zkoušel jsem to. A doma nebo ne? U známých, ne? Já nevím přesně, ale to je takový to, že se takhle udělá a je pozdě třeba, nebo no, po nábytku. Někdy se to používá místo buldozeru, když není. Aha, a nechtěl byste nám to předvíst třeba tady piano, podívejte se, co? Pokud to budete hradit vy, tak klidně, a moje služby není tak vysoké. Tak... No tak toho radši necháme, radši budeme zpívat. Dobře. Tedy vy budete zpívat, zaspíváte nám písničku San Bernardino. Ano, je to píseň z repertoáru Milana Chladila a otextoval ji Zdeněk Borovec. Ano. Ludvík Žabka zpívá San Bernardino. To můj táta podle svědků paty z města nevytá. Ale skříň měl samou tretku, zvonky mušle a v nich prach. A pak přenádherný je pohled, barevnej snad ze všech stran. Nikdy nežil s ním a já nikdy nápis na něm sám Bernardino. Kde pak zchrastila si táta tenhle výkvěr do pisnic? Vždyť nemá adresáta, ani známku podpisnic. Jakou cenu vlastně má ta fotka města, to ví pán. Řadu let by znám a nevím sám, že vlastně je to sám Bernardino. A kde je kdo zná sám Bernardino? A kde je kdo zná sám Bernardino? Možná málo znal jsem otce, což se klidně mohlo stát. Možná objel v Maringotce celý svět, když bejval má. A tak nápis na tý fotce už mi dlouho nedá spát. A chtěl bych znát to nepoznaný město zvaný San Bernardino. Někdy lístky neminou tě, i když nejsou s adresou. Snad ty věci mají svý poutě, prostě skončí tam, kde jsou. Tenhle pohled stojí v koutě, jako jinde stojí čpán. A každý den mi připomene město jménem San Bernardino. A kde je kdo zná San Bernardino? A kde je kdo zná San Bernardino? Zpíval Vojín Ludvík Žabka, porota hodnotí jeho výkon. To nemusíte čekat, až vám řeknu. To už můžete tam ty číslička lepit, ano. 3 a 3 je 6, 9, 13, 17 bodů pro Ludvíka Žabku. A vítám na jevišti, vítám u mikrofonu jeho sestřičku Marii Karpeckou. Tak měl jsem pravdu s tím stěhováním. 3 neděle bylo Robertovi, když... No a to znamená, jak jste tam dlouho v těch Košicích? Tak teďka v lednu to bylo přesně 10 let. 10 let, ano.
Takže jste měla tehdy jenom toho jednoho. Ano. Takže to stěhování přeci, no i když to jistě bylo. Mně se hrozně líbilo, jak jste mi říkala, že když jste zastavili někde cestou tehdy ten vůz, takže jste museli nechat běžet motor, protože jinak se chlapeček budil. Ano, kluk nechtěl spát. Tak máte 3 děti, bydlíte kde v Košicích? Bydlíme v Košicích hned u železáren, je to sídlisko Šatce. Manžel Marie Karpecké pracuje jako elektromontér ve východoslovenských železárnách. Ostatně vy tam pracujete taky. No ne tak docela. Já pracuji v Závodním ústavu národního zdraví při východoslovenských železárnách. Ano, já bych to doplnil jako referentka zásobování. To znamená, že se staráte o to, aby pořád byly, aby byly injekční stříkačky, aby byly zubaři, aby měli vrtačky, to je děsivá představa tedy. Ne, nemyslím tím vaši práci, víte, spíš práci těch zubních lékařů, to nemám moc rád. No poslyšte, 3 děti, práce, zaměstnání, to dá zabrat, ne? Pomáhá manžel taky trošku doma? Ale jo, pomáhá. Ano? Pomáhá. A kluci? Kluci taky. Robert musí pomáhat vařit kolikrát, když já peru prádlo nebo něco jiného. Já si vzpomínám, vy nemáte dceru žádnou, já si vzpomínám, jednou se kdosi ptal v dikobrazu, to byl takový žertík, co má dělat, ptal se na radu. Žena to byla a psala, manžel není celý týden doma, co mám dělat s nádobím, mám si koupit myčku anebo zapřáhnout dceru. A odpověď zněla, ani jedno, ani druhé se neosvědčilo, pořiďte si syna. No, tak v tomhle malým děli asi pravdu. Takže u vás to vychází, ano. Jak vidím. Marie Karpecká zpívá velice ráda písničky svého dětství, svého domova, svého rodného kraje. A to je tamto Těšínsko, Jablunkovsko, slezské písničky a ve slezském nářečí, že? Ano. Dneska nám jednu takovou písničku zaspívá ve svém soutěžním vystoupení. Je to písnička, která se jmenuje... Synečku, synečku. Synečku, synečku. Zpívá Marie Karpecká. Kolik pak bodů získá Marie Karpecká od naší odborné poroty? 8, 13, 18, 23 bodů. Blahopřeju. Dobrý večer. Poslední člen soutěžního družstva Žabkových a Karpeckých je Otto Žabka, šéf kuchař. Já, když vidím šéf kuchaře, tak si vždycky vzpomenu, já jich nevidím moc a ne často. Vždycky si vzpomenu na jednu anekdotu, jestli dovolíte. Prosím, restaurace,
číšník přijde velmi zkroušeně k hostu, který před chvíli stropil skandál a praví, šéf kuchař se vám velice omlouvá, měl jste pravdu, ten karbanátek, co jste měl, to byla opravdu drátěnka. Ovšem šéfkuchař Otto Žabka je takový zvláštní druh šéfkuchaře, abych tak řekl, protože vařil a vaří v železárnách. Já jsem si myslel, že tam vaří železo spíš, ale soudruh Žabka... Tak pro zaměstnance železáren je třeba taky vařit, že? Samozřejmě, a dobře. Vařil jsem 17 let v závodním hotelu Vítkovických železáren a 23 let vařím v železárnách Třineckých. Takže vy jste se vlastně vyučil tam někde v těch... Ve Vítkovických železárnách, tedy samozřejmě v kuchyni. Ano. No a vy jste se učil kdysi zpívat jako mladý? Až po vyučení, až když jsem se už oženil. Aha. Tak měl jsem tam jednoho dobrýho kamaráda, který chodil k panu profesoru Ševčíkovi a ten mě prostě navedl, abych šel zpívat. Ano. A proč jste se tomu nevěnoval, tomu zpěvu? No tak starost o rodinu mi zabrala tolik času, o početnou rodinu mi zabrala tolik času, že jsem se tomu umění žel nemohl věnovat. Měl jsem 5 dětí a teď už mám 9 vnuků navíc. No a přitom nevypadáte vůbec jako dědeček. Vy jste musel začít velice záhy. No, to nechci prozradit kdy, ale já myslím, že tím otočením těch dětí a toho, že možná to má vliv i trošku na mě, že nestárnu tak moc. A když jste se učil vařit, nevzpomenete si na nějakou příhodu z kuchyně? Víte, já hrozně rád příhody z tohohle vašeho řemesla. Překvapil, no ale snad se mi něco povede. No. Viděl jsem asi druhý nebo třetí den, když jsem přišel do kuchyně, viděl jsem, jak tam kuchaři a kuchařky nádherně předhazují palačinky přes tohle. A já jsem si to chtěl zkusit, že? Tak jsem si taky vzal jednu pánvičku, dal jsem si tam hodně omástku, abych se mi to nepřipálilo. Ajajaj. No a teď jsem to tak bravurně chtěl přehodit a hodil jsem si to na hlavu. Co pak to ještě dobře dopadlo? Představte si, že jste to hodil na hlavu šéf kuchaři, tehdejšímu. To bych se asi nedoučil. Ale jinak vás chápu, muselo to být nepříjemné. Já jsem taky jednou takhle dělal palačinku, taky jsem si to chtěl takhle přehodit. A ty mě tedy, já jsem ji nedostal na hlavu. Já měl říčí těsto, já ji měl všude. Šéf kuchař Otto Žabka Třineckých železáren nám zaspívá písničku Santa Lucia. A vy jste to chtěl říct sám, víte, já jsem vám skočil do řeči. Vůbec tak já řeknu, že ji zaspívá italsky a vy ten název zopakujete, ano? Zaspíváte nám... To samé písni. Santa Lucia. Otto Žabka.
Šéf kuchař Oto Žabka z Třineckých železáren dostává od poroty 5x5, 25 bodů. Blahopřeji. A už tu máme asistentku. Josef Zíma bude tak laskav a do třetice vylosuje. Nedívat se, Pepičku, nedívat, ano. Ano, nedívat se, já si zatím vezmu, to je dobrý nápad. Já si vezmu souče, tak. No tak ne. Zas to nepřehání. Jeden. Ano, jenom jeden samozřejmě. To se dá hezky číst. No, Marie Vokáčová, Rígrova 22, Třebíč. Do Třebíče Marie Vokáčové poputuje deska, dlouhorající deska věnovaná národním podnikem Suprafon. Tam, kde si lidé zpívají novinky dechové hudby Suprafon. Tady je dopis, tady deska, děkuji vám za spolupráci. No a já ještě řeknu konečný součet bodů. Vy doma jste si samozřejmě už všechno spočítali. Nicméně to musím říct. Soutěžní družstvo číslo 3 získává 86 bodů. A Josef Zíma přispěje taky svou trochou do mlýna a zaspívá nám písničku a snad by bylo dobře, kdyby si obecenstvo, víš, požádala. Ano, jo? Ano, já to budu. Zaspívá nám písničku Hej, paní mámo, od Karla Vacka. Josef Zíma. A nezapomeň tam, jak jsem. Ano, já nezapomenu. Já jsem byl pověřen Vladimírem Dvořákem, abych vás všechny co nejsrdečněji požádal o laskavou spolupráci. Tak prosím vás, zaspívejte mu, ať má kluk radost. Vy jste na to, paní mámo, vy jste na to zapomněla, že jste kdysi pak tatínka ze srdíčka ráda měla. Když chcete naší lásce přát, nesmíte vrátka zavírat, až mě jednou rozlobí. Potom vám řeknu, co ještě nevíte. Hej, paní mámo, naš tu dceru máte, takhle se rouča, už nedočkáte. Hej, paní mámo, mějte požehnání.
Zpíval nám Josef Zíma a mě teď dovolte, vážení přátelé, abych vám oznámil konečný výsledek dnešního třetího večera seriálu Zpívá celá rodina. Na třetím místě se umístilo soutěžní družstvo Rodiny malých počtem 73 bodů. Všichni tři patroni, jak vidíte, předali soutěžnímu družstvu číslo 1 dárky, které jim věnují pracovníci JZD Podyjí se sídlem v Novém Šaldorfu. Krásné vitaminové koše, trošku jiskrného vína na ochutnání a z národního podniku Suprafon gramofonové dlouhohrající desky. Dokonce i nějakého rumcajze, myslím, přibalili. Na druhém místě s počtem 82 body se umístilo soutěžní družstvo Rodiny Nohových. Krásné dárky pro soutěžní družstvo na druhém místě věnuje národní podnik Aero Vodochody a je tam také 17 dlouhohrajících gramofonových desek, které věnoval národní podnik Suprafon. Samozřejmě, že všichni soutěžící bez rozdílu dostávají odznaky Zpívá celá rodina a magnetofonové pásky, na kterých je nahráno jejich dnešní vystoupení. Lenko Nohová, co říkáš tomuhle psu? Pojď se, můžeš se mít? Jak ti bude slušet, dovol, abych ti předal tohoto psa jako prémii pro nejmladší účastnici naší dnešní soutěže. Blahopřeju. Na prvním místě je to skutečně jenom ochlup o 4 body. Nicméně na prvním místě s počtem 86 bodů se umístila rodina Žabkova a Karpeckých. Prosím, aby se dostavili sem ke mně na scénu. Ceny pro první družstvo věnuje Československá televize, je to pro košickou odnož, pro košickou rodinu Karpeckých, transistorový televizor značky Schillelis, pro soudruha Žabku, který bude zakládat rodinu, jak jsme slyšeli, tím pádem i pro Věrušku, aby jim to všechno doma hezky hrálo, transistorový přijímač a ještě jeden do Třince pro šéf kuchaře Otto Žabku. Je to zajímavé, že už po třetí na prvním místě stanula rodina, která soutěžila jako třetí. Jsem zvědav, zdali v příštím programu se tato tradice poruší. Já vám srdečně blahopřeju, začnu Robertem, blahopřeju a děkuji za váš krásný výkon dneska. Přeju vám hodně radosti z muziky, hodně úspěchů v práci, hodně zdraví a těším se na shledanou. Tím končí třetí večer soutěžního seriálu Zpívá celá rodina. Končí třetí večer, který znovu dokázal, kolik talentů je v našich lidech, kolik nadání, kolik zájmu a jak hluboký mají vztah k muzice a vůbec ke kultuře. Připadá mi, vážení přátelé, jako bychom tímto seriálem jaksi kreslili mapu, takovou velikou mapu nadání, zájmu, schopností a radostí našich lidí, lidí naší socialistické současnosti. A myslím, že už dneska vidíme, že to je velice, velice krásná
velice krásná mapa. Dovolte mi, abych se s vámi všemi rozloučil, abych poděkoval všem soutěžícím, kteří tak statečně a s takovým zápalem soupeřili ve zpěvu, abych poděkoval naší odborné porotě, orchestru Václava Hybše, našemu obecenstvu, všem, kteří se doma dívali. Se všemi s vámi se těším na shledanou v příštím čtvrtém večeru soutěžního seriálu Zpívá celá rodina.